Je tady mink, jestli chcete si tam sednout, jo? Jo, takže můžem? Pomáli. Počkáme na mladýho, počkej. Pojedeme ve čtyřech. Makej, makej! Já si podívám na účastníky, jestli tady mám všechny. Ano, všichni vypadají dobře, akorát jeden se půl zvracil. No, to máš docela velký jako výškový rozdíl tady, víš? Ona je taková. Je to takový poupátko, jo? Klidu odpočinul. Podívejte se, dneska to otestujeme a potom prostě uvidíme, jo, kde se bude dál, kde budou krásné výhlídky a tak dále, no, tak všechno to nestíhneme, že? No, tak je neděle. A musíš se spát, jak vidíš mezeru, tam musí být lyža prostě. Lyžka přiběhla aspoň 30 lidí. Odepnu batoh a se pro ně zóny a nešel na batoh. Napřed jsem šla na štor. Tak teďka se jeden podívat asi na jednoho z nejvyšších kopců, dělaným v den 2200-2300 zase. Všichni doufáme, že tam bude krásná výhlídka. Nebo natočíš to? Co? Natočíš to? Já to natáčím už teď. Jo.
Já už to teď natáčím, víš? Dostanete se na flešce. Proto do toho mluvím, kam jedem. Takže na mě buďte hodně, ale nenadávejte mě, když zabloudíme. To jsou pěkný krpály teda, co ti povím. Nezamluvuj. Panoramata se začínají rysovat. Opět. Jak se dělí bílový den? To stojí za to se učit. Prosím vás, nespěchejte, napijeme se tady, já udělám pár fotek, protože tady se třeba nedostaneme, jo, takže nespěchat jedeme nebo tak, jo, v klidu. Jo, čokoládku nebo něco tak, jo, nebo taky můžeme, jaká marus, že, podívat se tam na ten protějšek, který se nám začne rysovat. Na kotváč, no nemusím na kotváč, tady žádná fronta nebyla, dá se si dát to. Já na ten kotváč vyjedu, protože to končí tady. Pardon, já se chci podívat, kde to končí ten kotváč. Já na něho vyjedu. To mě zdívá vždycky na vrchol. A už jsme jedno, že já ne. Ale jo, jedeš a... Jedeš a s náma. Jedeš a s náma, já se tam nedostanu na ten vrch. Takže občerstvení se odkládá, jo, jedem na vrch. No, jinak si tam nedostanu. O, dáme kotváč, dáme tady to. Sjedeme. Začíná tady, sjedeme na vrch, jinak tam na vrch se nedostaneme. Jedeme, jdi na kotváč. Na vrchu to dáme, jo? Parta teda. Počkej, já nevím, kde je ten kot... Co? No ne, ale to začíná tady někde, ten kotváč. Nevyhlídky jsou tady, jen se je pravda, že jsou tady ohromné vyhlídky, jen se je pravda. Liško, prosím tě, svítí mě to červeně. Jo. Jak se na ten vrch nedostaneme? Ale však to, já to neřeším.
dalšího vlastně. Nebo je na druhé straně tam, až? Nebo tam za tím, tam za tím kopcem, tam. Já si myslím, že tam, no. Ne, tam je. Tam je Eva. No, jeď první a ty teda natočím, no. To je jedno, mě na to nezáleží, pojď, jede. Sluníčka už asi víc nebude, než je teďka. To se svatému Petrovi dobře podařilo tam ten míst. Di Santa, 2314 metrů. Takže my se dostaneme ještě, tak počítám o takových 100 metrů výš, takže budeme skoro těch 2400, 2500. Tam už nejezdí ani ta technika lepší. Liško dobrý. Začíná tady být docela chladno. Začíná mě mrznout pusa. Nevím, jestli ještě takhle budu mluvit. To je úžasné. Na vrch asi budeme muset zahodit blíže a dojít pěšky. No pro dnešek to asi víš, že nepůjde.
Je tady zima, je tady chladno, no.